naše pohraničí. Kraj, pro nějž v 38. roce tekly slzy i krev. V kvetoucích dnech máje 45. roku jsme jej přivítali z dlouhého zajetí. Zubožený, nemocný a posetý jizvami boje. Málo bylo nových osídlenců a jejich usilovná průkopnická práce nestačila vrátit plný život mrtvým vesnicím a ladem ležící půdě. Tu z podnětu strany a vlády přišla výzva druhého sjezdu Československého svazu mládeže. Mládež pochopila, musíme pomoci, je třeba obdělat ladem ležící půdu, posílit řady osídlenců, kteří na rozlehlých prostorách zápasí o úrodu. Nebylo to smutné loučení, vždyť tam někde daleko čeká veliký romantický úkol a tvořivá práce. Budeme objevovat neznámé kraje a chceme je ovládnout. Nestratíme se, maminko a tatínku. Nezůstaneme přece sami. Jen pohleďte, kolik je nás. Mladých, veselých a silných. Šumava přivítala mládež z Brna po svém, bez úsměvu a společenských formalit. Farmář Brejcha tu žil 10 let sám, teď mu 30 dětí říká táto. Šumava vám, přátelé, podává ruku na přivítanou. Je to tvrdá ruka, mozolnatá, tváře ošlehané větrem, vrásky hluboko vryty do čela. Ale pohled jasný a srdce upřímné. Byly to těžké začátky. Život tu vyrůstal někdy doslova z trosek a spálenišť. Ale brigáda, nesoucí jméno Julia Pučíka, se nezalekla těžké práce a nepohodlí. Dá to ještě hodně práce, ale až se domky opraví, zazáří v nich poprvé v historii vesničky dobré elektrické světlo. Prozatím musí stačit petrolejka. Vždyť i místo vodovodu je tu jen žebřiňák s bandaskami. Starý dřevěný vodovod už totiž dosloužil. I když zvolna a s obtížemi, život na farmě se přece jen rozvíjí. Oveček je dosud málo, vždyť je to jenom zárodek budoucího stáda. Na veliké stádo už ovčáci sami nebudou stačit, a tak si už dnes vychovávají pomocníky. Hraničářský výcvik jim zatím nejde tak dobře, jako přátelská utkání ve volném stylu. I kachen bude víc. Maruška Petričáková si s nimi tak dobře rozumí, že jí v brigádě začali říkat Kačenka. Thank you.
Za několik měsíců od příchodu svazáků naše pohraničí omládlo. A stalo se to, o čem mnozí pochybovali. Práce svazáků přináší první ovoce. Tak vida, řepa jim pěkně vyběhla. A na tomhle poli už 10 let nic nerostlo. No pravda, obuli se do toho. Pašáci. Mnozí nedůvěřovali, ale brigáda pražské aerovky ukázala, že nepřijela na rekreaci. Zdeněk Novák si soutěžení v četách trochu zjednodušil. Vyjel jako blesk, ale nechal za sebou práci pro dva. Tak hezky zpátky a pořádně. V neděli přišlo překvapení, vlastně přijelo. Mateřský závod poslal brigádě dárek. Autobus plný maminek a tatínků. Zdeňka Kořenářová se v zemědělství nevyznala, i husy se bála. A teď hrdě vypráví o své práci. Milada Říhová byla telefonistkou. Dnes překvapila maminku svými vlastnoručně vychovanými selátky. Eda Skuhrovský vyšel s maminkou do polí. Tak tohle je, maminko, moje, totiž naše práce. A matka je hrdá na svého syna. Přišla doba žní. První vítězství nad půdou, kterou minulost zanedbala. Země zrodila chléb. Na Rýmařovsku už stroje vyjeli do polí. I na sovětském kombajnu pomáhá naše mládež. Svazáci z Povážské Bystrice sklízejí len. Slovenští mládežníci se brzy naučili ovládat nový lenokombajn a sklidili len včas na všech polích. Ani na Podbořansku se nedali zahanbit. Špatné počasí zdrželo žně a tak nezbylo, než nastavit den o noční hodiny. Slova usnesení druhého sjezdu svazu mládeže se mění ve skutek. Mladé kolektivy pomohly zemědělcům v pohraničí vytěžit ze zanedbané půdy nové bohatství i zvýšit výnosy na obdělaných polích. Žínky. Radostná oslava úrody a zemědělcovy práce. Letos patří zaslouženě i brigádám svazu mládeže. Náměšti nahané slunce nesvítilo a přece se vydařili. Soudruhům z Povážské Bystrice ani déšť neskazí dobrou náladu. Za vzornou práci na polích státního statku v Rýmařově dostali veliké vyznamenání. Vlajku sovětských komsomolců. A tak bylo veselo, jak to o dožínkách má být. Thank you.
parku je výstava zemědělských výrobků i strojů. Svazáci mají o ní odborný zájem. Vždyť brigáda ještě nekončí. Mnozí si ji o rok prodloužili a někteří zůstanou v zemědělství natrvalo. Do kraje přišlo zlaté slunce podzimu. Obarvilo listí stromů, prodloužilo večery a připravuje přírodě lůžko k zimnímu odpočinku. Ale mládež nepřišla odpočívat. Kolik práce tu ještě čeká? V bohatých pohraničních lesích je jí dost pro chlapské ruce. A dole v údolí vyrostly desítky nových kravínů, skutečné továrny na živočišné výrobky. Také tady pomohou pilné ruce brigádníků. I na farmě bude rušno. Dílnách na opravu strojů a nářadí. Jsou mezi nimi kováři, zámečníci i truhláři. A když některé řemeslo chybí, brzy se naučí. Třeba i zasklívat okna. Zima je na Šumavě dlouhá. Je nutno se na ní dobře připravit. Květa Citrhajmová s manželem upravuje svůj přidělený domek pro celý život. Vedlejší domek patří třem děvčatům. Kačenka s Faninkou ho udržují čistý jako klícku. Samozřejmě také Mařenka Babůrková. Chce tu brzo založit vlastní domácnost. Pokojíky září čistotou a člověk by nevěřil, že toto byla ještě před půl rokem polozbořená stavení. Mladí manželé se dnes chystají do kulturního domu. Jsou oba členy divadelního kroužku a večer je první čtená zkouška. Město se svými světly a divadly je daleko a někdy večer se přece jen trochu zasteskne. Z jednoduché, prosté písničky vzniká v brigádách kulturní život. U farmáře Brejchy svítívá lampa dlouho do noci. Kolik práce ještě čeká po celodenní lopotě, ale stará se rád. Chce z mládeže vychovat dobré zemědělce a pravé hraničáře. Bývalou hospodu změnili v kulturní dům.
cvičí tu pěvecký soubor, bude tu kino a televize a připravuje se první divadelní představení. Prachařova hra, hádají se o rozumné. A kdo si to vymyslel? Já? A já? Nikoho nepotřebuju. Všechno si podělá sami. Daj mě večeru. Počkat, udělej tam větší pomlku mezi tím a daj mě večeru. Asi takhle, jo? Nikoho nepotřebuju, všechno si poděláme sami. A daj mě večeru. Přeště to je, no? A já? Nikoho nepotřebuju. Naše mládež přináší život do nejzapadlejších koutů země. Mizí neplodná půda a nová pole dávají první úrodu. Po lukách se rozjeli traktory a v opuštěných staveních se rozehřál plamének života. Kde vítr hvízdal ve větvích suchých stromů, zazněla píseň děvčat a půda začíná v míru vonět chlebem. Ve vesnicích kolem hranic usínají mladí budovatelé nového pohraničí a raní slunce je opět zastihne po boku zemědělců hraničářů v boji se zemí o poslední hektary půdy pro život. Pro ty, kteří na ní zůstanou, pro ty, kteří ještě přijdou, pro blahobyt všeho našeho lidu.